Na tohle video jste čekali 2 roky, jo? Já se musím trošku nakopnout. Stejku, pust tam tu moji. Jasně. Děláš si prdel, chceš zbouchat, vole? No proto. Tam prostě ty 3 prdele na vodu, jak bejt rebel, nestačily, vole. Tak fajn, jdem na to. Rebel sní celý talíř z polívky, protože opravdový rebel si to nechce rozházet u kuchařek. Pravý rebel se na seriál začne dívat od 3. série. Kde je sakra Angelika, od tomu Jorgemu jde, vole? Rebel naplní myčku skleničkama a hrnečkama a nastaví funkci mytí na talíře, vole. Rebel si nejdřív umeje ruce a až potom jde na záchod. Tak jdem, chlapáku. Rebel si vyndá kávu z automatu ještě dřív, než to pípne, vole. Pravý rebel si nechá zbytek jídla v lednici, ale za 3 dny ho stejně vyhodí. Rebel prozvání ve třídě kamarádů mobily, jestli náhodou nemají zaplý zvuky. Janoušek, co to zvoní? K tabuli. Rebel neplatí nájem. Haló? Dáte mi prosím vás ještě týden. Já to fakt seženu. Rebel si koupí telefon s Windowsem. Rebel si při romantickém filmu pustí metal, vole. Jorge, neumírej! A přesně takhle, milé děti, jsem přišel o vlasy. Rebel chodí na ostro, hlavně do bazénu. Rebel napíše na Facebook, že přestal kouřit a zapálí si k tomu cigo, vole. 100 ví a bez filtru. Pravý rebel nejí špagety lžící, vole. A srká. Žádná etiketa nám nebude říkat, co máme dělat. Když spí rebel nahoře na palandě, tak nepoužívá schody, vole. Prostě skáče rovnou dolů. Koser zlomený kotník? Rebelí adventní kalendář už v listopadu, vole. Opravdový rebel se ve škole zásadně nepřezouvá. A to ani na tělocvik. Rebel totiž necvičí. Rebel se do písemky podepíše otiskem prstů, vole. Když je pomerančový džus v akci, tak si koupí jablečnej. Rebel chodí do Lidlu s taškou od Alberta, vole. Když má je Rebel vejtahem do 5. patra, tak zmáčkne 4., vole. Zbytek dojde po schodech. Rebel si dá na štědrý večer místo kapra se salátem smažák s hrnolkama, vole. A pěkně na sucháče bez tatarky. Rebel pozve přítelkyni na romantickou večeři a pak ji postaví k plotně, vole. Rebel napíše mámě SMSku, že už pro ní má ten matroš, vole. A pak se jí hnedka omluví, že to nebylo pro ní. Rebel na svých 18. narozeninách pije nealko. Rebel se na prvním rande zeptá holky, která právě přišla ze záchodu, jestli srala, vole. Rebel dává návštěvě papírový tácky a plastový kilimky, aby pak nemusel mít nádobí, vole. Rebel jde do kina na nový Star Wars a ptá se lidí, kdy už tam budou goaldi, vole. Rebel si koupí párek v rohlíku, ale rohlík vyhodí. Koho zajímají uhlohydráty, vole, držím línii. Když rebel hraje kulečník, tak jako první do díry trefí černou kouli, vole. Já nejsem žádný rasista, všem barvám dávám stejnou příležitost. Správný rebel si z tohohle rebelského videa nebere žádný příklad, vole, protože pravýmu rebelovi nebude žádný rebel říkat, co má dělat, vole. Takže nedávej like. Koukám, že jsi to zmáčknu. Jseš tak trochu rebel, co? Takže tímhle s tím končím, mě úplně jedno, jestli se vám tohleto video líbilo, ale stejně tam zmáčkni like. No zmáčkni ho. No zmáčkni ho, nebo fakt připomenu tvojí mámě, že se ti má podívat do žákovské knížky, vole. No kdo tam má tu kouli z matiky, vole? No já ne, já do školy už dávno nechodím, mě vyrazili. No nic, měj se fajn a podívej se na jiný videa, vole. Nazdar, vole. Kam já ti říkám, vypni ho, vole, nebo ho vypnu já? Fajn, jak chceš? Tak já ho teda vypnu, aniž bych to...